Slavnostní akademie připomenula 160 let od založení Sokola ve Valašském Meziříčí, který je tak nejstarší tělocvičnou jednotou na Moravě. V úvodní části programu byly připomenuty nejdůležitější okamžiky z historie Meziříčského Sokola. Promítání dobových fotografií doplnili historické scénky v podání členů Sokolského divadla. Jubilující Sokolskou jednotu pozdravili i zástupci vedení města. Je naprosto úžasné, že dokážou aktivizovat děti od 2 let věku se svými rodiči až po seniory, řekněme, do 100 let. Zabývají se gymnastikou, sportem, pole dancem, kondičním cvičením. Jsou neoddílnou součástí toho sportovního, ale dnes už také kulturního a společenského života v našem městě. Ve druhé sportovní části akademie představili jednotlivé složky Sokola ukázky své činnosti. Dlouholetou starostkou Meziříčského Sokola a principálkou Sokolského loutkového divadla je sestra Jana Fabiánová. Zhruba máme tak přes 300, 350 členů, hodně dětí máme, máme i seniory ve všech složkách v podstatě, kromě mužů. Mužů tady máme teda hodně málo. Město Sokoly podporuje a rádo. Já jsem si nechal spočítat, že za posledních 5 let jsme formou grantů, dotací nebo finančních darů podpořili Sokoly částkou 3,5 milionu korun. V současné době se více než 100 meziříčských Sokolů věnuje nácviku 4 sletových skladeb. Na slavnostní akademii předvedli cvičenci jejich malou ukázku. 26. května se ve Valašském Meziříčí uskuteční župní slet, na kterém Sokolové i z okolních jednot předvedou sletové skladby v plném rozsahu.